Dobrý den, vítejte na Smart Money, moje jméno je Jiří Hrma a v dnešním videu se podíváme na obsah balení a dílenské zpracování dvoujádrového telefonu s 3D displejem LG Optimus 3D. Zařízení vám dorazí v takovéhle červené agresivní krabici, kde se v horní části nachází telefon samotný a spodní přihrádka je potom tvořena volitelným dalším příslušenstvím. Najdeme zde takováhle stereo sluchátka, jedná se o klasické pecky s 3,5 mm jackem a na těle kablíku se potom nachází takovéhle malé plastové ovládací centrum s tlačítkem pro přijetí a přidržení hovoru a s mikrofonem. Dále v balení najdeme synchronizační a napájecí USB kabel s USB konektorem na jedné straně a s micro USB konektorem na druhé. A samozřejmě nesmí chybět napájecí adaptér, který vlastně po připojení kabelu vytvoří klasickou nabíječku. Obsah balení nám uzavírá uživatelská příručka v češtině, slovenštině a angličtině, která méně zkušeným uživatelům pomůže se s tím telefonem seznámit a pak je zde také záruční list. No a teď už se pojďme podívat na zařízení samotné. Tak já tady sundám ochrannou folii, která upozorňuje na ty hlavní přednosti toho telefonu, my si je postupně ve videu projdeme. LG tohle zařízení vybavilo operačním systémem Android ve verzi 2.2.2 Froyo, to znamená není zde nejnovější 2.3 Gingerbread, nicméně s aktualizací se počítá někdy v průběhu podzimu. To tělo telefonu je vyrobeno převážně z plastu, tady okolo displeje je potom takový kovový rámeček, který vypadá docela hezky. No a tím hlavním lákadlem zařízení je 3D displej. Jak si můžete všimnout, takhle v tom normálním stavu nepoznáte, že to zařízení je vybavené 3D displejem. Zkrátka používáte je jako klasický telefon, ale pomocí speciálního tlačítka tady na boku se potom spouští 3D menu, kdy se už ten displej připne do 3D zobrazení. Podíváme se na to potom později v dalším videu. Displej na přední straně má uhlopříčku 4,3 palce, takže je poměrně prostorný, skvěle se hodí na prohlížení webových stránek, čtení dokumentů a sledování filmů, samozřejmě i ve 3D. Jeho rozlišení je VVGA, to znamená 480 na 800 pixelů a je schopný zobrazit až 16 milionů barev. LG Optimus 3D není vybavený s Nova displejem, který byl použitý například u LG Optimus Black, to znamená ta čitelnost na přímém sluníčku je o něco horší, ale i tak je ten zobrazovací panel poměrně dobrý. Nad displejem se potom nachází telefonní reproduktor, je zde také kamerka pro videohovory, světelné čidlo, proximity senzor, který vypíná displej při aktivním hovoru. A telefon je také vybavený gyroskopem, to znamená, že automaticky přednáší obraz třeba v internetovém prohlížeči podle automatického natočení telefonu. Pod displejem je potom čtveřice senzorových tlačítek, pokud na ně kliknete, tak se takhle rozsvítí, ale pouze na několik vteřin. A je docela škoda, že nelze nikde v nastavení vybrat, na jak dlouho se ta tlačítka mají rozsvícet, protože třeba v noci, když si je rozsvítíte, tak se vám potom zhasnou a vy musíte poslepu hledat tu klávesu, kterou chcete stisknout, takže to není úplně praktické. Na levém boku telefonu je pod záslepkami dostupný micro USB konektor, který se právě používá pro nabíjení a synchronizaci a přenášení dat z počítače. A tady vedle ještě jedna záslepka a pod tou se nachází micro HDMI konektor, takže telefon můžete snadno připojit k televizi a obraz pouštět potom na televizi. Bohužel HDMI kabel není součástí balení, je nutné si ji dokoupit, takže ten jsme otestovat nemohli, protože nám jej výrobce neposkytl. Pojďme se podívat na pravý bok. Tady se nachází dvojtlačítko pro regulaci hlasitosti. K tomu mám jednu výtku, na můj vkus je až příliš zapuštěné. A když jsem občas chtěl změnit hlasitost, tak jsem se překlikával, nevěděl jsem, jestli mačkám nahoru nebo dolů, protože to tlačítko je takové hodně jednolité a ta klávesa nahoru dolů nejsou od sebe úplně dobře odlišeny, takže to je takový drobný detail. No a tady je potom to zmíněné tlačítko pro spuštění 3D konzole, 3D režimu. To vlastně nahradilo spoušť fotoaparátu, která tady běžně u telefonu od LG bývá. Pojďme se podívat na horní hranu. Tady si všimněte druhého mikrofonu, který odstraňuje nežádoucí šum při aktivním hovoru nebo při nahrávání zvuku. Pak je zde tlačítko Power pro vypnutí a zapnutí displeje. Pokud jej podržíte déle, tak telefon můžete vypnout, restartovat, přepnout do režimu v letadle anebo aktivovat tichý režim.
Dále je zde 3,5 mm výstup pro připojení sluchátek, můžete připojit ta dodávaná obalení nebo jakákoliv jiná. No a zajímavá je i zadní strana, protože ta zcela netradičně nabízí dvojici 5 megapixelových fotoaparátů. To je právě z toho důvodu, abyste mohli pořizovat 3D video a 3D fotografie. Mezi nimi je potom umístěna přisvětlovací dioda. Přisvětlovací diodu můžete použít při běžném nahrávání 2D videa až ve Full HD rozlišení a také při fotografování klasických fotografií. Pokud budete natáčet 3D video, tak tady dioda nelze použít, stejně tak při 3D fotografování, což je docela logické. A ještě je zde u 3D omezení na záznam videa na maximálně 720p a fotografie lze potom v 3D pořizovat v rozlišení 3 megapixelů. Na ten 3D režim se ještě podíváme v dalším videu. Celkově to dílenské zpracování je velice zdařilé. Když se ještě podíváme pod zadní kryt, tak takhle potom vypadají útroby. Tady je 1500 mAh baterie, slot na SIM kartu a slot na paměťovou kartu. Tady je ještě hlavní systémový reproduktor, jehož kvalita je také dostačující a dobře se hodí třeba pro sledování filmů, nebo jej využijete i při hlasitém handsfree. LG Optimus 3D je díky tomu 4,3 palcovému displeji poměrně výrazný telefon, a to nejen co se týče rozměru, ale i hmotnosti. Na výšku má 128 mm, na šířku 68 mm a tloušťka je 11,9 mm. Hmotnost včetně akumulátoru je potom 167 gramů. Optimus 3D má na trhu jednoho výrazného konkurenta a tím je HTC Evo 3D. To je totiž také další telefon, který je vybavený 3D displejem a 3D fotoaparátem na zadní straně. Co se týče těch rozměrů, tak ty telefony jsou si velice podobné, i když Evo 3D je o něco menší. Ta tloušťka je také téměř shodná a pocitově hmotnost je také velice podobná, i když to Evo se mi jeví jako o něco těžší. Podíváme se na oba telefony ještě v samostatném srovnávacím článku, kde si porovnáme jejich kvality a rozdíly. Takže tolik tady pohled na obsah balení a dílenské zpracování chytrého telefonu LG Optimus 3D.